Tak moje díla viděli lidi po celém světě, ale v Hradci tam vlastně začíná ten můj sen. Ten sen malý holky, která tady chodila do lidové školy umění a která hrozně sněla o tom být jednou výtvarný umělec. A potom vlastně kolem těch 18 let jsem si myslela, že se mi ten sen rozpadl. A odešla jsem odsud, odešla jsem z České republiky a tím, že se vracím do Hradce, se ten sen tak jako vrcholí v podstatě. Mně bylo vždycky velmi líto, že každý Hradečák, který chtěl vidět Mílina díla, musel v lepším případě do Prahy nebo nověji do Třeboně, v horším případě do Londýna, New Yorku a jiných destinací. A její domovský Hradec, že zůstával zatím nepopsanou stránkou. Byl bych rád, kdyby prostě se jí ta energie vrátila taky doma, nejenom v cizině. Jste po té premiéře první publikum, který ten film uvidí. Tak hezkou zábavu a Tím, že jsme promítli nejdříve film v kině Centrál a potom jsme šli průvodem, kde teda lidé mohli vidět tu tvorbu těch mladých lidí na základě ovlivnění Míliným dílem, tak bylo úplně emotivní, myslím si. Vernisáž výstavy byla docela netypická vzhledem k tomu, že jsme oslovili při přípravě i lidové školy umění, které tady v Hradci Králové působí. Mimochodem na jedné z nich i Míla v dětství vlastně studovala. Tak vernisáž byla opravdu velmi netypická. Bylo to pro mě jedno překvapení po druhém a už teď přesně vím, jak si připadala Popelka, když se jí dýně proměnila v kočár. Protože prostě jsem byla svědkem jednoho velkého zázraku. Bylo tam spoustu talentovaných mladých umělců, dětí ze základních lidových škol, které si připravily jednak díla nebo i vystoupení inspirované mou tvorbou. A všechno bylo tak krásně předvedené s takovou radostí, s takovou láskou. A já jsem akorát cítila prostě velkou lásku, pokoru a radost, že tohle se mi mohlo udát, bylo to jako sen. Já jsem neskutečně šťastná, že to vůbec proběhlo. Jsem ráda za to, že nás sudičky svedly, nebo že nám ty cesty svedly dohromady a mohli jsme něco takového vytvořit. A pokud to ještě rezonuje s veřejností, no tak dvojnásobná radost. Začátek vernisáže byl úplně mimo muzeum a vlastně měl jsem pocit, jak když trošku sbíráme lidi z ulice a dáváme takový trichtýř, že se všichni sejdou v tom muzeu a tady vlastně už došlo jenom k takovému pomyslnému otočení klíčem v tom, že teda jako otvíráme tu výstavu. Jedním slovem bych řekl, že to byla nejemočnější výstava, nebo vernisáž, kterou jsem zažil, že v podstatě ty emoce tady tekly po schodech prostě. Děkuji vám všem, jsem tady na zahájení výstavy Táhy jemnosti a já jsem strašně hrdá na to, že na jemnost se nedíváme dneska jako na slabost, ale tady v tom krásném městě Českých Královen jemnost oslavujeme jako sílu. Užijte si výstavu. O tom, jak ta výstava bude vypadat, jsem vůbec žádnou představu neměla. Šla jsem do toho tak jako s nadšením, trošku s touhou potom se nechat překvapit a byla jsem velmi, velmi příjemně překvapená. Ta geneze výstavy Míly Firstové je taková pro naše muzeum trošku netypická. My běžně vlastně výtvarné výstavy současných umělců neděláme, spíš se zaměřujeme na staré umění a tohle je taková, bych řekl, taková svěží třešnička, která vlastně zapadá mezi ty naše staré předměty, staré výstavy. To je, jako by se narodila Mílina tvorba pro tuhle budovu a ta budova pro Mílu. To je vlastně nejkomplexnější, co já vím, její výstava, kterou kdy měla.
A jsou tam, a to jsem hrozně rád, podchycený vlastně i díla, které mají bezprostřední vztah k našemu kraji, protože která víc díla než Babička, než Kytice, jako můžou oslovit srdce Východočecha, Hradečáka. Takže to jsem rád, že se ta díla vrátila vlastně domů. Ty výstavy nebývají prodejní, ale v tomhle případě já jsem taky chtěla, aby právě do Hradce se dostaly ty moje věci, které teda často vznikají v Británii, ale ten jejich prvopočátek, to embryo, je vlastně tady z Hradce. Tak to jsou takový, ty ryby se vracejí do té stejné řeky, a takže pro mě je to tak jako srdeční záležitost. To, abychom tady tu výstavu připravili, to trvalo přes 2 roky. Koncem října si majitelé noví odnesou ta díla a už nikdy nebude. A protože se tato výstava už nebude nikdy opakovat, tak já bych si moc přála, abyste se přišli podívat do Muzea východních Čech.